Ne všechny obce a města vnímají sport jako jednu z priorit, ale jsou i taková města, které bez přehánění můžeme nazvat městy sportu. Jedním z nich jsou například Kralupy nad Vltavou. Tak Kralupy k tomu přišly díky osvícenému zastupitelstvu již z minula. Od okamžiku, jakmile se změnil režim a přišlo nové zastupitelstvo, tak přišla priorita podpory sportu. On ten sport v Kralupech už má velké kořeny. Tady se hrál vynikající hokej, vynikající fotbal, už v minulosti basket. A jak jsem už řekl, tak to osvícené zastupitelstvo od počátku se rozhodlo podporovat sport v maximální míře. Dlouhodobě máme vlastně vizi a myšlenku to, že máme v první řadě podporovat mládežnický sport. To znamená, že dlouhá léta jsme veškeré granty a dotace, které jsme zde dávali, jsme dávali oddílům právě na mládežnické sportování. Až v posledních dvou letech jsme si řekli a došli jsme k tomu, že aby nám dále zůstávali u toho sportu ty mladí lidé, takže musí mít trošku vizi v tom sportu dospělém, který zde samozřejmě po odstoupení státních podniků, jako byl Kaučuk a další větších podniků, které byly ve městě a podporovali ty sporty, tak ty zanikly a nové podniky už to tolik nepodporují, tak jsme museli něco přidat i na ten dospělý sport. Tím, že jsme podporovali ty mládežnické sporty, tak tady máme široké portfolio těch sportů. Nikdy jsme se neorientovali na to, že jenom fotbal, nebo jenom hokej, nebo jenom basketbal, ale podporovali jsme, řeknu, i ty méně náročné sporty, jako jsou turisti, florbal, divoká voda a tak dále, aby si ty rodiče skutečně mohli vybrat i podle finančních možností. Stejně tak jako v případě rodin, ani rozpočet města není nafukovací, zvláště v dnešní cenově exponované době. Přesto právě na sport je v něm velkoryse pamatováno. My jsme se dostali už dneska opravdu na částku 8 milionů korun na podporu mládežnického sportu. A to je přímá dotace a nepřímá dotace zhruba 12 milionů. To jsou vybudování, rekonstrukce, údržba sportovních zařízení v majetku města. Takže já s hrdostí můžu říct, že Kralupy patří k těm městům, které podporují sport asi v tom středočeském kraji jako asi nejvíc, nebo patří k těm, kteří to podporují hodně. Opravdu hodně a jsem na to pyšný. Město navíc při podpoře sportu úzce spolupracuje se středočeským krajem. Co se týká středočeského kraje, tak my samozřejmě podporujeme ty naše oddíly v podávání žádostí o granty ze středočeského kraje. Snažíme se sem ze středočeského kraje dostat i nějaké hromadné soutěže, například přes Dům dětí a mládeže nebo přes ostatní organizace, tak aby ty lidi viděli tady tu aktivitu těch dalších sportovců. Vedení města moc dobře ví, k čemu toto nemalé úsilí a hlavně v případě dětí slouží. Samozřejmě ode mě to možná nezní až tak, jako že bych to dělal, ale já jsem mladý taky hodně sportoval a dostat je prostě z domova, dostat je z postelí, dostat je od televizí, dostat je od elektroniky a jde o to, aby ty lidi byli v přírodě, aby se střetávali s ostatními dětmi, aby to nebyli individualisti a aby byli schopni se zapojovat do kolektivu.